V Hradci Králové spravují technické služby desítku hřbitovů s více než 20 tisíci hrobovými místy. Šest z nich bude nyní v digitální podobě. Digitalizace hřbitovů umožní návštěvníkům i nájemcům hrobových míst lepší orientaci na hřbitovech. Zlepší se vlastně to, že každý si bude moct najít svůj vlastní hrob, bude si moct ho najít podle jména nájemce, podle čísla hrobu a nebo podle zemřelých, to znamená podle těch, jejichž ostatky jsou na hřbitovech uloženy, s tím, že tato možnost je pouze u zemřelých od roku 2001. Starší údaje pak jsou pouze v hřbitovních knihách. Mezi hřbitovy, které ještě mapu nemají, patří vojenský hřbitov na Pouchově, na Novém Hradci, evangelický hřbitov ve Svinarech nebo rozsáhlý lesní hřbitov. Většinu z nich totiž komplikuje špatně dostupný terén nebo překážející vzrostlé stromy. Technické služby je ale plánují doplnit do konce příštího roku. Ze Salonu republiky, technické služby Hradec Králové.